Jo, aha. Takže pak jsem mohl udělat nějaký normální pokébaly ještě. Třeba 30? Třeba 20. A potom ty veliký, těch už mám dost. 50 těch mám, jo. Tak, já jsem něco chtěl. Já jsem se chtěl udělat šípy, že jo? Protože zase nemám. Bláho. Já potřebuji na tu postel ten technologický level. A tady já koukám ještě, myslím, že pořád mám odemklej, ne? 23. Jo, ale můžu si kámo udělat kovový brnění. A kovovou přilbu dokonce. Nice. Vodní fontána zrychluje zalejvání pokémonů. Hustý. Mušketa, aha. A je ta mušketa lepší než ta kuše? Jo, ale já potřebuji palmovej olej. A palmovej olej ještě nemám. Nevím, kde se to dám. A... Co tady děláš, kámo? Jo, pokévaly jsou hotový, potřebuju šípy. Výborně. Mušketa je dobrá na open, jo. Já jsem narazil na týpka u ohně, co by řekl, že taky chytal paly, ale pak to dostal do ohně, do kolena. Ježiš. Skerem reference. Čekám Pokémon reference za chvíli. Tak, schéma starýho luku. Lze vyrobit na primitivním pracovním stole, jo. Tohle je ono. Jo, akorát, že to je teda úplně k ničemu, ten luk. Já jsem si jako zjistil, že existuje Pokémon na odemykání luků. Na vyhledávání dungeonů. Ty král, to je fakt síla. Co tu děláš, prosím tě? Chci si vyrobit tu tu kovovou zbroj. Kde? Ty vole, ale kde bych ji tak chtěl najít? Tady to nejde, že jo? Ne. Taky ne. Ne. No a prosím tě zmys. Dobře, pomožte mi dodělat ty šípy. Jo, tady. Ty kráva, to je fakt síla. Získat, zrušit. No a 200 šípů musí stačit. Tak, a je to tu? Kovové brnění, výborně. Potřebuji 50 ingotů, jo. Ty krávo, to je hrozná síla. Mám 3. Padesát ingotů. No, možná budu mít ve druhý bázi nějaký ingoty. Já potřebuji orečka k tomu. To je vážně hodně. Ale ty, nemyslel jsem, že by tahle ta hra měla na GOTY nominaci, protože to je Early Access. Ty chceš v nominacích mít většinou hry, které jsou hotové. Což bych řekl, že je docela pochopitelný. A upřímně, jako je to standard, že jo. Až vyjde? No tak, až vyjde, tak se pobavíme o tom, až vyjde, že jo.
Taky teďko neřekne stejně nikdo. Jo, tak se to je bubule. Není tady ještě něco, co bych třeba mohl použít? Ne, tady jsou ty vyjebaný vejce. Jak moc to je podobný Zeldě? Prakticky vůbec. Zelda je podobná akorát v tom, že ta mapa připomíná Zeldu. To je všechno. Reálně. Daydream svá hodně silnou pasivku. Jo. Co to znamená? Navazuje na útoky hráče pomocí magických střel. Jo, takhle, jakože ona tím pádem duplikuje, ale... No, duplikuje tvoje útoky. Jo, tak to je hustý. To se mi hrozně líbí. Tak, těžíme, frajeři, těžíme. Jo, takže ty můžeš být v týmu, i když není aktivní. Kápu. Tak, já si udělám tu koženou. Já si udělám přilbu aspoň. Pojď, vole. Pomaž mi. A jdem. Takhle, nemyslím si, že tahle ta hra je na guty nominaci. Spíš to je něco, co bude mít strašně veliký vliv do budoucna. Loni tuhle dobu tak vyšla Hi-Fi Rush, která v těch nominacích skutečně měla být. Letos se uvidíme. To zjistíme za chvíli sami. Všichni. Přilba. 50 obrana, jo, tak to je dost, ty kráso. To je ale hodně. 50 obrana. Jo, a já zase mám ingoty? Jo, tak teďko zase nemám pro jistotu dřevo. Baldur's dohrál, bohužel ne. Co tady doprdele dělá tenhle pokeš? Taky ví. Čeká na crafting? Ale kde nechce na craftingu? Běž dělat cokoliv jiného, třeba... Tam musí třeba sázet, ano. Jo, teď se válí ve vodě. Okej. Okay. Teď mi zase chybí co? Kůže, ano. Ingot. Já mi chybí zase ingot. Nice. Takže Baldury už nebudou. No, jako vypadá to, že ne, no, protože prostě o tu hru není zájem. A už jsem o tom mluvil tolikrát, už mě to unavuje o tom pořád dál mluvit, upřímně. Já se možná ještě udělám čestu. Já si udělám ještě jednu malou čestu k tomu. Tak, co tam naházím? Houby, ano. Med si můžu nechat.
Jasně. Super. Tak jo, jdem. Je to škoda, no. Já jsem si taky říkal, že to bude strašný banger, že ty vole, kámo, tak všichni na streamu mají raketu diváků na Baldur's Gate a prostě všechny to zajímá a tak dále a prostě ne. Jako reálně to zajímá v chatu, ne v chatu, v Čechách pár lidí. Je tady ještě místo na tu mouku? Je tady místo na tu mouku, super. Každému pasuje asi něco jiný, jo? No, to rozhodně, ale já nejsem herní streamer, no. Prostě teďko to už vím. Už by se kurva ty palové jít najíst, když mají takovej hrozný hlad, dementi. Tady má, jivoky tam nemají bobule, aha. Vezme si půlku. A ještě půlku. Nice. Tak jo, jedem. Pojďme se podívat do toho dalšího dungeonu. Který byl na půl cesty, že jo? Bylo to tady. V tom markru to je. Jo. Ok, tak ta tma mě trochu zarazila. Co to je Nox? Nox. Já si sundám tohle a vytáhnu si trošku. Tak tady budeš dlouho pežo, neříkej mi pežo ty kundo. Nevím kámo, aspoň do bossy bych tady chtěl být. Já se ještě chci podívat totiž po nějakých dungeonech. A ještě bych rád sundal třeba jednoho bossa. Kundám pežovi kundy. Dobře pežo. Twitch chatter classics. Jo, jdeme tudy. Proč Peže, jo? Protože Petr Žalud, že jo, Peža. No. Se haha, ty vole, že jo. Já jsem to omylem, jednou jsem to řekl Vojtěchovi. A on čurák to opakoval asi dva týdny v kuse na streamu. No. A pak přišli restovi diváci. A těm je to úplně uprdele, že jo, takže prostě Pežo, nehaj sa. Nehaj sa, Pežo! Říkám, to je do píči, kámo, to byl nejhorší týden na Twitchi vůbec třeba, jo. Jdem. Počkej, tohle je 13. level? Že by to byl ten stejný dungeon? Možný, že by to byl ten stejný dungeon? A to je dost podezřelý, ne? Půjdem. Co jsi říkal po restové přechodu na kick? Já si člověče myslím, že rest udělal naprosto správně. A to je to, že nemáš být závislý na jedné platformě. Doslova teďko, co jsem já dostal ten neoprávněný ban na YouTube, tak si přesně říkám, že ty nemůžeš být závislý na jedné platformě a potřebuješ toho dělat víc. A je to strašlivý, ale je to hold tak, no. Už prostě dneska ani YouTube není jistota. Tak já půjdu nejdřív doleva se podívat, jo. No shit, no jestli tak, ale spousta lidí tuhle tu věc nechápe. Spousta lidí prostě pojede jednu platformu, já mám nějaký peníze, jsem spokojený, a pak najednou zjistí, že jsou úplně v prdeli. A to je přesně ten moment, kdyby si měl říct, aha kámo, tak takhle ne.
A pak už nějaký cestu to dá? No já pořád čekám na to, jak dopadne ten ban na YouTube a pak se podle toho rozhodneme. Já to řeším dost intenzivně už několik týdnů s tím, že ono strašně záleží na tom, jak to bude vypadat teďko se mnou dál. Protože jak já postupně přecházím do toho víc politického slash jakoby zprávového kontentu, tak najednou ty chceš jako dělat prostě jiný kontent, no. Takže záleží, no. A teďko zase Twitch vyhodil třetinu lidí. Takže najednou i teďko Twitch je problém a je to pořád dokola, no. Ona ta skurvená nejistota ve všem je už jako k nasrání, bych řekl. Prostě mě bohatě stačil ten minulý rok, který byl dost takovej negativní. To byl prostě omylem zabanovaný AdSense od YouTube, opět jejich chybou. A potom to byl ban na Twitchi, opět jejich chybou, ne mojí chybou. A prostě takhle to je pořád dokola, jo. A ono už po nějaký době si říká, že bude na to se seru. Tak já samozřejmě jsem influencer a já potřebuju na těch platformách bejt, jo. Takže u mě to není tak jednoduchý, že jako najdě si novou práci. Je to teda upřímně, už tady taky takový nápady padly. Že bych třeba mohl odejít úplně z Twitche a z YouTube a jít dělat něco jiného. Já tady možná sundám jenom toho Daydreama. Jo, dobrá práce, hochy. Kdo to vydával? No, já jsem se to vydával za někoho. Já prostě YouTube vyhodnotil to, že můj druhý kanál vlastně někdo jiný. A nahodla jsem se mnou o tom bavit. Idioti. No, takže je to prostě pořád okolo. Jako tam jediný, co mě drží tak nějak v nějakém jako rozumu, tak je to, že tyhle ty mrtky se stávají každému v jakýkoliv práci. Máš debilního šéfa, máš debilní pozici, máš debilní zákazníky a tak dále, jo. Prostě tyhle ty věci se dějou pořád všude. No. Takže já to chápu, jako já to chápu líp než spousta jiných lidí, jako bohužel. Ale taky to prostě pořád sere, to je všechno. Jo, 9 nebo 10, kámo, 9. Teďka jsem šel doleva, že jo? Myslím, že jo. Náhra. Jo, tohle je ta busrůmka, výborně. Skvělý. Už tady našel někdo něco jako fakt zajímavého v té busrůmce? YouTube je celkově ostuda. No takhle, YouTube je velice dobrá platforma na vydělávání peněz. A na prezentaci spousty názorů a podobně. Ale má extrémně špatný lokální management. Lokální, říkám, jo. Takže já celkově mám třeba YouTube jako docela rád. Přijde mi, že YouTube je jedna z mála platform, která funguje. No, když funguje, tak funguje. Ale prostě je to tragický v tom, že se stávají pak takovýhle chyby, jo. Teďko třeba Reremu, to se vás sebrali partnera. Proč? Protože prej dělá se střehy pro Agraeluse a není Agraelus. A nikdo neřešil žádný smlouvy a dohadování, doptávání, nikoho to kámo nezajímá prostě. No. No. To prdele. Já vlastně třeba dneska streamování jako jiná živnost, prostě na sebe bereš to riziko? No jasně, dej to tak přesně. Je to riziko podnikání, no. Akorát jako,
Já bych třeba chtěl, aby to riziko bylo v tom, že hele, děláš špatný content, tak si to prostě prosral. A ne, dostal si random ban. Kámoš, jak to myslím. Tohle mě sere. No, ty se hlavně, ty hlavně nemůže ani nikoho pořádně jako žalovat, protože oni mají sídlo v Kalifornii. A úplně vidíme, budeš tam, tam se jako dovolávat nějakého práva, jo. Já nejsem žádný nadnárodní korporát, jo. Jo, tohle by... Já jsem zase zpátky v téhletý místnosti. Ty, kámo, takhle, kde je ten skurvený boss? Takže možná doprava? Takže možná převodu doprava, jo. Ok. Takže čete aktuálně mi živíte vy. Takže dropujte suby. No kapa. Vaxíku nevím a je mi to upřímně úplně jedno. Jediné, co mě zajímá, tak je to, že to je neoprávněný. To je mám vážně zkusit sundat tím ohně, má to smysl? Děkuji, rádče. Jo, koukám, že to ta i ta... Koukám, že ta hudba je rozbitá. GG's, boss pryč. Můžu mi dál. Tak, co to je technická příručka vysoké třídy? Jo, to jsou zase ty technologické body, že jo? Jasně, takže tímhle se dá docela jednoduše jakoby získat mraky těch technologických pointů. Takže já bych to mohl teď dostala odemknout všechno, co bych chtěl, že jo. Yes. Boková lucerna, lucerna, která se dá připevnit k boku. Jo, jasně, takže to máš doslova na sobě a funguje s tím. Tohle to je zase na krmivo. Mega grappling grant, to je prostě asi na větší dálku, možná. Jo, má větší dosah. A tohle je na ty vejce. Výborně. Ale špatný tlačítka. Tak. Tušíte někde, by ještě mohl být nějaký další dungeon? Možná zkusím přeplavat tu vodu? Já to zkusím. Půjdeme na... Co to je? Východ nebo západ? Tak, akorát já budem grapplit, to bude zábavný. Východ. Jo. Ty a je češtěna. Jo, přesně tak. Jo, tady vlastně byly ty orečka praškený, že jo. Nechám tě žít. Budu hodnej. Teď se tam nějaký orez. Tady. Zabavý účet z brdu oka. No, a tam jaká ještě hlavně zabavili i prachy. A
to je věc, která je taková už jako docela k zamyšlení, že jo. Idioti. Hodný ovečky. Tak. Tamhle je ten můj quick save point, jo, a tamhle je cesta do dalších ostrovů, vidím to správně? Výborně. Mě strašně to, když baví to, jak ta hra má dobrý engine, tak vy dokonce i vidíte v té dálce, kam zhruba máte jít. Jo, a tamhle Nightwing. Čus, kámo. Jak žiješ? Ano. Na zdraví. To byl osmý, jo. Jak se tím užíváš hru? Ale už se to ptá asi 30. člověk, takže jenom řekne, že to je super. Náhra. Tak, 10. výborně, 23. level. Jo, takhle já už to chápu, vy tím, jaký máte player level, tak tím se odemykáte ty jednotlivý technologický stromy, že jo? Jasný. Kam jdeš, ty píče, vrať se zpátky? Kámo, neser mě! Je praštěm krumpáčem. Yes. Jak je tam ty hovné vodní? To jsou Pokémoni, ano. Kapa. ČTC, tohle to za Pokémon na ten Killary? To jsou nějaký... Jak se tomu říká v reálu Raynok? Manta? Ale tak mě asi úplně nelítají, že jo? Jo, a tady najednou těch vodních Pokémonů je vážně spousta. Já jsem třeba nedávno ztratil access Twitter účtu a čekám, jak se mě ozvou, jestli vůbec kvůli tomu. No, o tom dost pochybuju teda. Jako bohužel tyhle technologické korporáty spíš jako nefungují, než aby fungovaly, no. Jo, další. Či někdo odrazil ten... Za větru tento Pokémon cestuje tam, kam se mu zlíbí. Ok, to si zábavně. Stoj. Jasně. Te, Strkikik se fláká. Už zase? Tak. No jako taky by to mohlo být challenging, protože... My tady čekáme na to, jestli najdeme něco zajímavého. Co to je tady fůakové na level 2? Já mám nechci dávat tohle IKáčko, sakra. 2, 3, stop. Jo. Bear napadl speakera, to je dement. Já si nějak nejsem moc jistý, jestli se na ten clash jako chce jít tímhle tím tempem. Tak ten byl 10.
No super ty bláha, ta rychlovka. Nightwing, tak konečně nějaký normální Pokémon, jo. Teda, pardon, Pokémon. Pál samozřejmě, ne Pokémon. Tak. Au. Ha, jak jsem netrefil? Jo. Nice. Výborně. Žaloba incoming. Já možná speakerovi dneska zavolám. Zeptám se ho, jak to cítí. Ten teď se taky prochází hroznýma sračkama, ty vole. A 23. level Katres bostuje, jo. Výborně. Takže to je úplně přesně na mém levelu. 23. level, skvělý. Mám celou partu hotovou? Mám. Padá z nich vlna z těch kremis? Jo. Výborně. Říši nepřemožitelných. Tak, a tamhle další pokračování a tamhle už jsou jako větší zase levely, jo. Jo. Interesting. Máme ho. Dokážu já trefit z takovýto dálky něco? Ne, ta balistika tam nefunguje pořádně. Ok, jeden bomby. Já jsem si přišel chybou svého hesla ke všemu. Já mi to si to už jsem na tom, už jsem to reagoval? Jsem si jistý, ty vole. Ale takovýhle věc se dějí, tam je zásadní se z toho poučit. Protože jinak to dopadne vždycky jako špatně. Tak jo, držte mi palce, hochy. Mám štít za play? Mám štít za play. Výborně. Ne, ne. Špatná zbraň. Ha! Ty krávo! Au! Prostě ona je dark? Ne, ona je... Ona nemůže být ohnivá, ne, do hajzlu. Ty píča. To se teda zdá, že jediný štěstí je to, že ona je dost jako na close, jo. Jasně. Do prdele, jak se kámo dá tohle dodžnout, ty jo. Nebejt u toho ideálně, že jo. Damare, pojď. To tvoje. Já mám taky aim, kurva.
Já můžu já ji vůbec chytit, ty bude takovouhle kočku, dá se to? A. 20%, ty vole. Dobře, zkusím to ten velký pokeball. Okej, okay. Půlka je. Čete, tak si chytit tyhle ty palové. Au. Ty vole. Daj jo. Ty, ta šance je tak nízká, ty vole. A dost už. Pojď! Ne, jo. No! Oh, ty krávo. Ježiš, tohle bylo hrozný. Ale máme jí. Nice. Díky síle stíny vytváří tajemné jevy. Zvyšuje počet vypadlých předmětů z poražených neutrálních Pokémonů. Mazec. Je ona je level 2, level 2, level 2. Jo, takže ona je takový ten dělník v té bázi. A bude asi i dost silná už teď. Nádherná práce, máme jí. Jo, ty krávo. No. Tak teď mě zajímá, co nás tady čeká na tom dalším ostrově. Já se tam asi rovnou vydám. Jako ta děsivá věc na tom je třeba to, že strašně baví ten game loop v tom debilním chytání Pokémonů, jo. Vlastně z nějakých důvodů mě třeba tohleto v původních pokéších nebavilo. A dostal k zavadče by to mohlo být, jo. Kde je takový ten zásadní rozdíl? Krása, ten byl 8 z 10, jo. Jak to zatím baví? Hele, naprosto pochopitelně bych řekl, že to je první na Steamu teďko. Myslím si, že ta hra bude za pár dní polomrtvá. Protože lidi si otestují všechno, co ta hra nabízí. Ale budu se těšit na release, no. Jako ty krávy, je to skvělý. Aha. No, grid byl možná trochu moc, ale... Šestý. Tak to je takový divný tropický biom, který nekončí ničím. To je prostě jenom veliká pláž, jo. Ok, tak já možná prostě půjdu dál. A to je všechno. Čau, Knedlo. Jak se má můj oblíbený divák? Vážně? Jo, tam jsou ty ohnivý lišky konečně. A dost. Tak, devátý. No, tak teď se vás jde zeptám já. Jaký je váš nejoblíbenější survival? Vy co jako hrajete survivaly hodně, nebo říkat hodně, ale hrajete je. Tak který?
Je to jako Green Hell, nebo to je něco jiného? Rust a Ark. Jo. Takže doslova ta cílovka, která u téhle hry je. The Long Dark. Long Dark je ta, je ten survival, který tě zamkne v té chatě, na horách. Je to ono? Valheim Forever. Já tě pořád nechápu, proč lidi mají rád ten Valheim. Já to možná snad dám ještě někdy znova šanci. Pak se to překvapený. Lego Fortnite. To není survival. To je divný, že by na tom ostrově nebylo jako vůbec nic. Hele, tamhle je nějaká otrocká kolonie. Ano, řekl jsem to slovo. Takže zeptám se, je opravdu Frostpunk tak dobrý, že to má se zkoušet na streamu? Tak hochy. It's plamenomet time. Jdem. Kámo, tohle je tak strašně dobrá abilita. Člověče, to je možná jediný problém této hry, že ona vlastně vychází v momentě, kdy všichni už se rozehráli a nahráli ten Lego Fortnite, to je pravda, člověče. Tam je třeba 3 minuty, to nenapadlo. Největší vlastně byl žralok. OK, děkuji za informaci. Já ty Daydreams nepoužívám, mně přijde, že to je zbytečně moc silný. Jestli to vážně funguje, takže ty pasivně máš venku, tak to trochu jako rozbíjí ten, ten element toho boje. Jo, takže tahle ta hra je prodávanější rychleji než Cyberpunk, ty kámo, to je klasický, no. Prostě Poláci, budeme 8 let dělat videohru, která bude fungovat se vším. A my to zvládneme. A pak přijde nějaký kolik řekne, uděláme fejkový Pokémony. A týpe řekl, yes, Karl, jdem na to. A hlavně to zafungovalo, to je to nejhorší, že jo. Pojď sem. Nice. Bych kámo třeba chtěli se dostat někam do tepla a do světla. Hele, toto jsou ty krystaly, ty vzácný krystaly. Ne, to jsou souly. To je masakr tohle, no. Jo, takže vezmeme to tudy. A zkusíme projít. Nice. Aha, lol. Jo, no zase je proto to, že takovýhle hry bývají takový, jak se tomu říká v češtině, lightning in the bottle. A zase taky špatně překládá, že jo, takovýhle slovní obrat. Ty hry vzniknou jako reálně jenom jednou, že jo. Teď mě budou všichni vědět, jak to mají udělat. Za jak dlouho budu žalovat z Nintendo? No mě člověče pořád píš, jako přemýšlím, za co by je chtěli žalovat, jo. Za to, že dělají hru, která je jako s Pokémonama, to je blbost, jo. Jo, tady je ten grappling, yes. Thank you.
Mhm. Tak a je to tady nahoře. Výborně. Nice. Jo, oni vzali svoji šitovou hru Craftopii a udělali z ní Pokémony jedna ku jedni a režou na tom. Hmm. On tady třeba jako ty třeba děláš hru s Harry Potterem, že jo? Taky lidi sežerou skoro všechno. Jako Hogwarts Legacy byla zrovna těžká výjimka, že jo? Jakože vážně těžká výjimka. Už by konečně mohlo být světlo, sakra. Už tak nasrání. Osm level up, výborně. A je to... Je tam nějaký zámek, ty vole, nebo to je chrám? Hm, to byl asi chrám. Jo. Ok, tak teďko začíná vidět problém. V téhle týře se brutálně opakují textury. Tenhle chrám už jsem viděl jednou celý znova. Rozumím. Jo, a je tady zase čestá. A statue. A to je všechno. 4 a potřebuju najít 3 soule. Čau, děvočáku. Tak, bohem děvočáku. Já se zkusil se podívat i kus dál, že bych se portnul zpátky. Já se portnu zpátky a jenom si tam odházím věci. A uvidíme, kam dojdeme. Hladový, proč se... Kámo, tak vy neumíte jíst, nebo co? Já to nechápu. Dobře, takže já prostě udělám to, že rozeberu tenhle oheň. Protože evidentně oni nějak nechápu, že se mají najíst ty mobky. Co tady děláš, vole? Prosím tě. A... Možná málo plantáží, ne. Oni ty mobky žerou z tohohle, přesně z tohohle koše. Akorát koukám, jsou nějaký zabagovaný. Já nemůžu ani jako vyhodit. Aha. Jo, už to konečně funguje. Už to konečně funguje, výborně. Tak, vypadni. Skvělý. Takže tohle je prostě, a tady zase kámo, koukám seklej ten buchta, no. To je prostě problém, který budeme teda muset pak nějak taky řešit, tyjo. Je tady místo? Je tady ještě pořád místo. Ne. Práce, těžiště, recept, ano. Marinované houby, jo. Oni vlastně skopírovali i ten stejný systém od Nintendo toho dělání receptů, že jo. Ještě na tak koukám. To je taky takový more of the same. Tak, já tu naházím nějaký bednos. Odházím nějaký věci a pokračujem. Jedna. Prachy, jo, prachy, jasně. Dva. Nevím.
Nechám si třeba ty bobule. Klupy upeškné z katres. Používá se k výrobě odivů. Jo. Já jsem vlastně chtěl si postavit, vycraftit tu... Jak se to jmenovalo? Tu kovovou... Byla to kovový, že jo? Byla to kovová... Kovová ta... Kový brnění. Dneska nemám engoty do hajzlu. Tak jsme pokrébali. Tak, 20 těch základních. Kde je Fiola? Tak, kdo je tady z vás zatraceně hladovej, tyjo? Tahle ta, jo. Výborně. Nechce se jít svých zvoumyslným letadla, eh? Hala, už jsem byl letadla moc krát takovýmhle, ale děkuju. Tak já to já fakt nemám žádný ingoty, ale jakože opravdu žádný. A dost! Přestaňte se bugovat všichni, bože můj. Dobrý, kdo to je? Kdo to je? Je to nemá žádný jméno. Divočák plesnivá, ty vole. Zmys. Jo, já bych tam mohl člověče posadit toho bossa, který jsme jako chytili, že jo. Tu katres třeba. No, a je klid. Kde pak je? Nice. A najednou to funguje. Kámo, čím je já jsem odvolal divočáky a najednou začalo všechno fungovat. To je zajímavý, kámo. Čím by to mohlo být? Tak, pokébaly máme a teďko ještě potřebujeme ty velký, na to potřebujeme palium fragmenty. A palium fragmenty mi doslova došly. Easy. Ale vy co tady máte nahráno víc než já? Vy tady říkáte, že se dá někde automatizovat výroba toho železa, jo? To by mě vážně kurevsky zajímalo, kde. Takže teda fakt bych to chtěl vidět. Jo, vejce, žrádlo, přijít, ano. Čekání na crafting, Kaví. Tady žádný crafting nebude, vypadni, jdi se najíst. Bože. Jako máte tady raketu jídla normálně, ale všichni. Ne, půlku jenom. Shift. Nice. Tak. Já se podívám na partu. A ještě se půjdeme dneska podívat na ten ostrov, který je kousek ode mě. Protože mi ještě pořád chybí ten, co to bylo? Ten 25. level mi chybí, že jo? Yeah. Oh, mamut. 30. level, že bych ho hele, já ho skválně zkusím trefit, jenom zajímá. Aha. Jo, takže on má reálně jako nekonečně životu. Na tom levelu. Tak to vážně, děkuji.
Jo, tak ten je tady vtipně takhle schovaný sám. Mě taky přijde ten mamu, že to je možná poslední boss ve hře, jo. Ale... jako to dneska nedám. Tak tady mám zase nějaká ohromná cesta a tamhle je další nějaký ledový biom. Aha, tamhle je biom a tamhle je biom, jo. Takže jump dolů. A jdem. Nice. Hele, další boss. Grimtail. Bo Grimtail? Jedno z toho to bylo. A to je sundám toho díra. Au. Tak, konečně desáté, můžeme jít. Můžeme jít taky ve hře, prosím. Ne, je to akorát pro suby. A teda ty, co se během víkendu podělají. Už umíš lítat? Ne. Já mám teda pocit, že asi ani lítání v téhle hře nebude. Ježiš, co to je za sračku ohromnou. OK, kdo chce být kočka, čete? He. Marshmallow Buddy, tak to vypadá docela zajímavě. Mám štít na sobě, mám. Aha. Jo, to je naštěstí. Děkuji ti, pravěku. Jasně. Au. Zrazně zaráží jedna věc a ta je to, že ta hra má takový hodně plynulý, příjemný kombat. Mně přijde, že prostě oni to museli fakt dělat s někým, kdo věděl, co dělat, jo. Dva. Tak, výborně. Dost hochy. Pojď. Pojď! Nice. Tak, poslouchám. Já vás vlastně pojmenuji až potom, že jo. Tamhle je soula, to si vezmu. Tak, efič další. Nádhera. Musím se potom zeptat Maziho, jak mu vyšel ten komunitní server, jestli se jim podařilo vážně v těch 30 letech něco v této hře uhrát. Zase mamut, kámo, to je. A tamhle, jo, a tamhle je ten zbytek, super. Rána.
Co tady mám ti na lítání a ne málo? Já jsem třeba viděl toho ptáka, který ho mám, že ty s ním můžeš glidovat, ale ne lítat. Ale možná se pletu. Tak, teďka mi zajímají ty technologie. Já ještě zkusím asi udělat inkubátor. Jo, já mám inkubátor vajec. Jo, takhle to funguje. Aha, já jsem se vůbec neviděl. Takže. Jdeme zkusit skraftit, namixovat Pokémony dohromady. To bychom mohli udělat, ne? Ono se hlavně zdá, že ty biomy už teď jsou tak nějak úplně stejný. Ne? Já potřebuju... Paldium? Paldium, jo. Yes. Paldium by tady mohlo někdo být, snad. S Nightingem se dá normálně lítat? Ok, dobře. Já vám budu věřit. 13 dřeva, ty vole. Takže nejde Pokémoni hra, křížit Pokémony. Já to jdu právě teďko udělat. Jen zase vemu to Paldium. Je takhle v pokémoních hrách, no protože oni chtějí mít ty svoje pokémony, aby mohli prodávat merch, že jo. Jednoho druhu. Prostě de facto na každou otázku, proč Nintendo to udělá něco, tak je prachy. No, anebo nějaká forma neschopnosti jiná, no. Tak možná zpětně bych člověče asi nechal si jenom jednu bázi, a to v této lokaci, protože toho matra je tak hrozně moc, že jsem říkal vždycky bez toho. Já teď na level 3 tohle. Já si těším, že to zvládne hrát takhle dlouho v kuse. Já kámo jsem schopný vydržet u her, který mě baví, je jako fakt dlouho. Jo, jasně. Tak se teda problémy. Jako je tady hrozně zábavná ta farma, to je jako souhlasím, no. Jako fakt jsem překvapený z toho. Jo. Kouká na Barbara Mamuta, ne. Zapomněl jsem na něj, Honzusi. Nemáš mi psát v půl druhý ráno, vole. To tvoje chyba. Ha! Jo, chyba. Dismount. Já jsem chtěl udělat ten... Jo, ten mixer palů teďko, že jo, dobrý. Tak jdeme zkusit vyrobit. Ruším odběr. Žádný odběr nemáš, ale máš takhle follow, vole. Ruším odběr, to je. Já mi se chybí ingoty. Do prdele, ale už. To je kámo odost s těma ingotama. Teď už ale jako vážně dost. U to místo? Není.
Kámo! What the f... Jako tady, aby to má člověk upravil úplně všechno, ty jo. Kde se tam vzal to dřevo vůbec? Jo, mě kámo přišli, já jsem z něčeho drpnul ten palmovej olej. Tak, destilační přístroj Pokémonů. Tak schválně, jo. Hele. Je to ohromný. Tak. Jakýho chcete chatě vidět pokéše zmixovanýho? Zkusme nějaký základ. No, tohle je vážně už trochu jako jiný level. Really? Teď jo. Stíhám to? Nestíhám to. Ale hochy, dáme si vřelé oběti. Krávo, to byla rychlost jako svině. Hotovo? Al. OK. Jako tahle abilita je možná zbytečně moc silná. Tak pokéboly, zlatý mince, to ještě pozbírám. Dej mi najíst. No oni tam jídlo mají, akorát se musí najíst sami. Tak. Takže jak tahle ta píčovina funguje? Pokémon destilaci. Já tam zkusím naházet něco. Třeba... Já tam naházím nějaký ovce, omlouvám se vám. Všem ovcím, mým. Tak, a teďko. Tohle je level 1 Lambal. A já dám destilaci. Počkej, a to je všechno? A kde je? Dobrý, tak ještě jednou, jo, ještě jednou, sorry. A gumos. Mám tady něčeho hodně? Kdo tady chtěl nějaký jméno toho pokéše? To byl dobrý skam, to byl, no, právě. Rádec, ok, tak rádec bude tady třeba Fudler, jo. Gratuluji ti, jsteš Fudler. Tak, já si potřebuji to když označit. Tak, Fudler. Ne. Špatně. Rádec. 1, 2, 3, 4, dan. Nevidím žádný rozdíl. What the fuck? Fakt nevidím žádný rozdíl. Já už to vidím. Pamatujete si z Richardu Legends, jak se tam odemykaly hvězdičky? Tak tohle je úplně stejný. Takže vy dáte tomu Pokéšovi hvězdu. A teď mě akorát zajímá, co to jako znamená, ta hvězda. Jo, detektor Rudy 2, už to vidím.
Takže ta hvězda ti vylepšuje tu pasivku, tu partnerskou abilitu. Jo, výborně. Tak a já ještě zkusit jednu věc, co jsem dneska chtěl zkusit, a to je... já chci jít najít toho wandering merchanta. Protože mě zajímá, co se tam u něj dá koupit. Tak, vemu si sebou maximální množství peněz. A jeden. Tak, a ten merchant byl na levelu 20. Merchant byl na levelu 20 a je to... No a tak kde ta sakra ale bylo? Tady? Ne. Možná tady, ne. Kostel. Jo, bylo to myslím, že u toho mostu, směrem sem. Myslím. Už máš farbu na pokébaly pomocí Vixy, tak to vysvětli, kámo. Southeast má žlutou část, a tak počkej, Southeast. Kde? Alexi. Southeast. To je jeho východ? Odkud? Na tou kostrou? Jakou kostrou? Oh, what the fuck, moment. Já se jdu podívat tam, kam jsem se chtěl podívat původně, což je vedle kostela. Moment, nechte mi tam dojít, jo. Jo, jak je ten lesní král, takže u něj to je někde. Moment. Buchta se fláká, samozřejmě. Jo, a tamhle je nějaký veliký settlement a to je zase nějaká úplně jiná lokace, jo. Jo. Tady je ten písek, už to vidím. Jo, takže to jsem úplně skipnul. Hop, děkuji. Proč streamuješ Clash? Protože mě nebaví ty tiskovky, mě nebaví ty before hrozně. A hlavně dneska nestreamuju, protože zítra jdu na týden pryč. No, tam má docela dává rakety ty, au. Jo, takže Vixy vykopává pokébaly. A ten druhej, ten mňau, no mňau, on to je jakoby mňau, že tak ten vykopává peníze. Jo. A za to asi z chatu? No já nejedu na dovolenou, já jedu na školení. Na dovolený já nejezdím. Já už to vidím, takže odsud je ta kostra, jo. Jo, takže já bych tam mohl si také po tom písku, který je tady, že jo. Jasně, a já jsem se tady vlastně minule zaseknul, že jsem už nešel dál. Jasný, výborně. Jako teda strašně zvláštní věc, jsou tyhle ty úplně mega náhodně česty, jo. To by taky měli vyřešit, protože to je takový dost divný. Ty by měly být na nějakých konkrétních místech. Ideálně zapnout za nějakou progresí, že jo?
Tak jdeme repixem. Jdem. Takže výborně, vezmu soulu. Děkuji, Botiku. Takže tady někde má být settlement, jo. A je to přesně v té písečné oblasti, jo. Tady je zase soula. Raz, dva. Aha. Ne, jdi po cestě. Tam jsou akorát kaprity a tady jinak nikde nic nevidím. Možná tam nahoře? Mám jít sem a nebo jdu zpátky? Mám jít sem, jo. Alexi. O to fast travel pojďte po cestě. Jo, takže je to tahle ta bílá, tahle ta písečná cesta, jo. Takže já potřebuji přejít. Tak to vyšplhám. Ne tím lesem. Já ho fakt nechápu, jakým lesem. Tímhle lesem? Protože to je žádnej, tady není jako žádnej fast travel point. Vylezu nahoru. Skákej! Nejvíc myslím, že to je pojď napravo je vstup, takže tady je to až, jo. Ale si prosím tě, prostě řekni mi prosím tě jenom, kde to je, já tam nějak dojdu. Jenom mi řekni, kde to je, to není zase tak těžký, ne? Neřekne mi to. OK. Tak, jestli tam kam budu, nebo tam, jestli budu naštvaný normálně. Tak jdeme. Je to severně od toho, kde jsi v horách. Co to posledně znamená severně od toho, kde jsi v horách? Co to je za větu? Vždyť to ani nedává smysl ta věta. Severně od toho, kde jsi v horách. Dobře, řekni mi ano, ne. Je to tady? Jak je obraz v té vodě, tak nalavo ta tmavě žlutá. What the fuck? Jaký obrys ve vodě? Tady. Jakože to je tady, jo. Nebo to je úplně kde jinde. To nemůže být... Kámo, to nemůže být tak těžké, by to snad říct, ne? Znova, tady to teda není vůbec nikde. Tak proč jsem tady na tom... Dobře, je to na tomhle ostrově? Je to na tomhle ostrově? Není. Tak proč jsem dopadala ved, kámo? Když jsem se tě ptal, jestli to je tady, takže ne, a tady taky ne teda. Tak what the fuck? O tý rybí kostry ve vodě. Dobrý. Chápu.
Ale to vede kamkoliv, že jo? Takže sever je třeba tohle, jo? Takže je to tady? Nebo je to tady? Nebo je to tady? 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 To je pořád sever, chápeš? Tmavý vlevo žlutá, a teď to jsem ti, na to jsem se tady ptal, a tady jsem řekl, že tady to není. Takže je to tahle ta tmavě žlutá, tady je ta písečná duna, jo? To není sever, kámo. To je západ. Tohle je tmavě žlutá, ano. Tak je to ono, nebo ne? Já to má asi zdávám. Oni jsme schopni se domluvit na tomhle normálně. Kristovi rány. Zdravím, kdy bude pokračování BG3. Hlavně prosím neskoušej, že nebude kvůli číslům, když teď hraješ tohle. Nebude bohužel. Dobrý, takže Alex jsme není schopni říct, kde to je prostě, jo. Tušíte někdo jiný, kde by to mohlo být? Já mám asi odejdu. Ach jo. Takže ještě jednou, je to v této lokaci, mu není sakra, ty vole. Nevíme. Tak mám to zkusit tam dostat. Dobře, takže já se tam zkusím dostat, jo. Kde mám ten marker? Je to... tímhle směrem, jo, fajn. To se projdeme. Jen díky za ten Dunaj, ale fakt nebudu hrát Baldur's Gate dál. A už jsem to vysvětloval asi 18krát. Já to chápu, že tady je pár lidí, pro které je to životní ty vole titul, který vás baví, ale fakt je vás doslova pár. A to prostě bohužel nemá smysl. No, a může to být ty vole moje chyba, může to být chyba hry, může to být chyba čehokoliv, třeba je špatný timing a tak dále, ale prostě to nemá smysl. Já z toho můžu být zklamaný, jak chci. Ale evidentně to prostě není... Evidentně nejsem tak dobrý herní streamer, jak jsem si myslel na takovýhle hry. Tak. Tohle by měl být ten správný směr, doufám, jo? Výborně. Kolik jsi měl diváků na Baldur's Gate? To je úplně jedno, kolik jsi měl diváků. Tam jde o to, že já kdykoliv zapnu Baldur's Gate, tak já ztrácím peníze. A já aktuálně nemůžu ztrácet peníze. Hádáme se s YouTubem po druhý kanál. O partnerech se bavit nebudu. A potřebuji nějak fungovat. Cinkačka, to bohužel není o cinkačce. To je bohužel o tom, že já potřebuju fakt jako teďku prostě fungovat s kontentem, který lidi baví. Tak, moment, stop. Já spadnu dolů, co? Nespadnu, aha, spadnu. Tamhle dokonce ještě soula, aha. Lol. Raz, dva, tři. A u tohohle nestrácíš lidi? Jo, je to úplně stejný. Dejte po svátné karvě, tady mou, děkuju. Tak. Je to u toho pointu, nebo je to někde ještě o trochu jinde? Tak krásný les tohle. Děkuji, Votíko.
Stačí akorát říct, že Baldur nebaví, kámo, mě ty Baldury baví. Je to jedna z nejzábavnějších her, co jsem kdy hrál, ale prostě moje diváky to nebaví. Co s tím jako mám dělat, chápeš? Bohužel úplně stejně jako u každý jiný hry, která mě baví, tak je vždycky strašný průser. No. O, to je realita, no jasně, je to realita, no. Prostě jako sorry, ale jako nejde to jinak, no. Jako můžeme se tam o tom bavit pořád okolo, ale taková je realita, no. Dobrý, a dost, kámo. Takže ten vendor tady prostě není nikde, jo? Ne, možná jsem to přetáhnul, že jo? Co vlastně dnešní ADHD diváky baví? Moje diváky baví politika a zprávy. Tak se budu tomu věnovat, no. Já jsem tě spokojený. Nice. Já nechám ty vrčete třeba už mrtvý. Mě by teda člověče fakt zajímalo, kde by do prdele ale mohli být, protože to nedává smysl, ne? Tak buď jsou na každý mapě někde úplně jinde. Hele, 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 tam je nějaký boss fight zrovna, jo. King Paka, lol. Moment. Ty 23. byly celá hodně, čověče. No, ten demištel není žádný dobrý, ty vole. Au. Aha. Sakra. Ty krávo. Já tak já mám umřu, ty vole, protože jsem moc daleko. Takže mají tolik životu ty melpaky? Jak? Ok, dobrý. Ne, tohle nezvládnu. Ah, shit, shit, shit. Já zkusím disengage, no to asi nezvládnu, ty vláho. Mhm. 15 zbraň. Jo, tak jsem ho člověče možná tak zabagoval, že to asi zvládnem už teď. Jsme ho vytáhli úplně mimo tu arénu, že jo. Jasně. Kde kámo tam Marie, ty vole, tamhle. To je věc, ty vole.
Tak, máme ho? Výborně. Stoj! Stoj, Damare! Tak. Jedna, dva. Nice. To je, kámo, tohle bylo zajímavý. Dobrý, takže ještě jednou naposled. Kde je ten skurvený vendor? Port, název Malá osada, kousek od místa, jak jste před chvilkou byli, tam ta vesnice, tam jsou dva vendoři. Tenhle ten port, jo. Dobrý, tak poslední pokus. Jinak to už zvládám. Yeah. Satano, jdeme třeba. Tak jim pak je mount a když ten zvětíš, tak zjezdíš, tak je zvětšují se v inventáři. Tak to je skvělá abilita. Jo, takže tohle je normální vesnice, jo. Spolehlivý úředník. Moment, tak teď jsem se kámo trochu zbláznil. Jsem tu správně? Drbný milující vesničan, to je ono? Ne, to by měl být normální vendor. Amatérský výzkumník náčelní vesnice. OK. Mohl bys je sejmout? Jo, takže to je jako side quest. Tak, kolego. Bereš peníze? Ne, taky ne. Přišel jsi zdaleka? Ano. Takže to ani nemá být. Oh, konečně. Nevěřím. Kámo, tohle bylo hrozný. Tak. Tohle jsem chtěla vidět. Jo, takže on prodává schémata. To je dost důležitý, že jo. A pak nějaký další matra a tak. Čelenka, buřinka a tak dále. OK. Výborně. Děkuji, čet, zatleskejte si, podařilo se vám to. Nesnáším svůj orientační smysl, ty vole. Tak. Ok. Takže přátelé, tím se dneska rozloučíme s Pokešima. A já jdu udělat nějaký rychlý hodnocení tyhle hry. Hele. A osobně bych vám doporučil si to zahrát. Protože vy potom asi z toho si uděláte nejlepší možný obrázek. Já to vidím tak, že ta hra primárně není hotová. A to je její největší problém. A protože ty asety tam jsou naházené tak jako na random. A spousta věcí nefunguje, spousta věcí je zabagovaných, ale to jádro té hry je dobrý. Kombat je zábavný, progression je zábavný, chytání pokešu je zábavný, a to vychovávání je zábavný, to osazování těch bází je zábavný a tak dále. Mám tam nějaký detailní problémy, který bych asi vyřešil, ale myslím si, že bych tomu dal teď třeba nějakých 8 z 10. A naprosto chápu, že to je teď takovej hrozný hit, protože tahle hra je přesně to, co Pokémoni měli být před 20 lety. Jako opravdu doslova před 20 lety tohle to mělo udělat Nintendo a byl by to miliardový titul, který by konkuroval Rastu, Vovku, všemu a oni se na to úplně vyjebali.
A to, že tuhle tu hru dokázala udělat nějaká banda Korejců, nebo kdo to vlastně přesně dělá, tak jenom krásně ukazuje to, jak Nintendo je neschopný v používání svých silných značek na dělání kvalitních her. Oni jsou schopni udělat velice kvalitní Zelda hru. Zelda je výborná. Oni jsou schopni udělat výbornýho Mária, ale neumí dělat Pokémony. Game Freak prostě neumí dělat Pokémony. Poslední dobrá Pokémoní hra byla Pokémon Emerald a od té doby to šlo jenom do prdele. S výjimkou Arceuse, který se snažil dělat něco jinak. Takže já jsem rád, že tohle to vzniklo a bude to aspoň doufám dobrá protiváha proti tomu, co teď dělá ta AAA scéna a já se těším na to, co bude vznikat dál. No. Bomba. Úplná bomba.